Ahoj, vítejte na Zakynthosu v Řecku. Jestli jsem o Rodosu říkal, že je to provincie Česka, tak o Zakynthosu by se dalo říct, že je to provincie Polska. Skoro v každém obchůdku vás tady totiž kromě Kalimena pozdraví ještě Dzień dobry. Zakynthos, nebo chcete-li Zante, se nachází v západní části Řecka. Jeho rozloha je 410 km a jeho 123 km dlouhé pobřeží omývá Jonské moře. Podle údajů z roku 2011 žije na ostrově něco kolem 40 000 obyvatel, což je docela málo. Název ostrova Zakynthos může mít hned několik významů. Mně se líbí ty první dva, které zdroje uvádí. První říká, že slovo Zakynthos v řečtině znamená mnohohoří, což se potvrzuje, pokud zde projíždíte autem nebo na čtyřkolce. Je tady spousta kopců a samý serpentíny. Druhou možností je, že se ostrov jmenuje po synu krále Dardanose, který se jmenoval Zakynthe. Hlavním městem ostrova je stejnojmenný Zakynthos. Co se týká architektury, mnoho významných staveb tady nenajdete, protože ostrov roku 1953 postihlo ničivé zemětřesení. Všechny stavby jsou tak relativně nové. Doprava po ostrově je složitější. Není tady moc rozvinutá síť autobusových linek. Většinou ty autobusy jezdí maximálně do hlavního města, který je Zakynthos. Pokud chcete na nějaké výlety, prostě si musíte půjčit auto, nějaké půjčovny, buď přímo u hotelu, anebo si dejte tu práci a nějakou si vyberte. My jsme hledali, těch půjčoven je tady několik. Nejlepší je se navigovat podle recenzí na Google, a nebo si vybrat nějakou ověřenou, jako je Hertz nebo Budget Car. Obě tyhle dvě, co jsem zmiňoval, najdete přímo na letišti, takže pokud se jedete nebo letíte bez cestovky, přímo na letišti si můžete vyzvednout svoje auto a pokračovat do svého ubytování. A letos po ostrově vozí tato bestie, je to Volkswagen Polo. Jak říkal pán z půjčovny, best car in the town. Rozhodně se to potvrdilo, do těch malých uliček je to ohebný auto určitě nejlepší. Proplete se každou zatáčkou, každou skulinkou. Velký auta tady nemají smysl. Zároveň to má takový optimální motor, protože jsou tady samý kopce. Ta jedna dvojka s turbem ty kopce všechny zvládá. My jsme si ze všech těch půjčoven vybrali Euro Alfa Car, jak můžete vidět i na tom autě je to označený. Samozřejmě není to spolupráce. Za to auto jsme zaplatili za 6 dnů okolo 300 euro, to znamená něco okolo 50 euro na den. Dostanete i mapku ostrova, která v dnešní digitální době samozřejmě občas se hodí, protože na tom ostrově úplně ve všech místech není signál, takže kdybyste se ztratili nebo se vám vybila baterka, tak víte, jak se dostat zpátky. První pláž, kterou navštívíme, tak je celkem skrytá a tip na ní jsme dostali od průvodce na včerejších kajacích. Není tady žádný záchod, žádný lehátka, nic, ale tím pádem tady ani není moc lidí a my jsme tady v podstatě s dalšíma asi 6 párama, už tady přijeli nějací Češi na lodičce. Najdete ji tak, že do navigace si zadáte Magda Canteen a nevydáte se na hlavní pláž, což by měla být asi Xigia Beach, ale mezi Křovým a po kameních přijdete přímo sem. Kantýna Magda nabízí samozřejmě perfektní zázemí, když už těch pláží máte dost a potřebujete si dát třeba kafe nebo něco dobrýho k snědku. Je tady stín a ta hlavní pláž je teda za mnou. Když přijdete sem, tak vpravo. Nabízí lehátka, slunečníky, jejich učení stojí 15 euro. A nebo když se vydáte vlevo, tak dojdete na tu, který jsem mluvil před chvíli. Co tady najdete navíc, je tady za 1 euro sprcha. A kuriozita této kantýny a pláže je, že když si chcete objednat něco ze spoda, z pláže, stačí to nahlásit a oni vám to takovýmhle košíkem pošlou dolů.
Další pláž, kterou jsme našli, tak je z Google. Měla to být měsíčná pláž, ale bohužel je Phuket, je oblázková, jsou tady kamínky. Nicméně je to moc pěkná plážička, jsou tady lehátka, slunečníky, jak můžete vidět za mnou. A je tam taková zátoka s obří skálou, jsou tady pěkné fotky. Jmenuje se Makris Kialos, ty lehátka stojí 15 euro. A jedna výtka, pokud jste z Řecka a můžete s tím něco udělat, na celý pláži není jediný odpadkový koš. Nicméně je tady posezení a můžete si dát něco dobrýho k snědku. Parkoviště je zdarma. Teď jsme na mysu Skinnery, tady je zajímavé hned několik věcí. První je tenhle větrný mlýn, který je dokonce funkční a je za něm zavřená taverna. Druhý větrný mlýn je hned tady. Ten je zavřený a je v něm ubytování. Třetí věc, pojďte za mnou. To třetí místo je hned za mnou. Je to maják, je 9,5 metru vysoký a je tady od roku 1897. Je bohužel zavřený, takže není možný se podívat dovnitř a zavřený je proto, že je stále funkční. Nicméně nabízí se tady krásný výhledy do okolí, na celý ten mys a dozadu na Kefalonii. Další místo, na který vás vezmeme, je Želvý centrum. To je hned tady. Starají se tam o želvičky, které se vylíhnou na pláži nebo je někde najdou. Je tam expozice o tom, jak vlastně člověk ničí přírodu, protože spousta želv se tady na Zakynthosu líhne a vrací se sem po tisíc let. A postupně vlastně tohle je plundrováno. Pokud nechcete, aby se to dělo, můžete tady přispět všechny peníze, které tady dáváte, tak jdu do toho, aby se ty želvy ochraňovaly a aby se měly hezky. Teďka jsme na jedné z nejhezčích pláží tady na Zakynthosu. Jmenuje se Banana Beach, banánová pláž. Že tady banány nenajdete, je oceněná jako jedna z nejkrásnějších pláží. Co je tady super, můžete si pronajmout lehátko podle kategorie a donášejí tady jídlo přímo k vašemu stolečku se slunečníkem podle toho, co si objednáte. Mají online menu, můžete si to objednat i přes aplikaci. Parkoviště nad pláží zdarma a je dokonce krytý slunečníkem. Další místo, které navštívíme dneska, nám doporučil Kostas. Jmenuje se to Korakonisi a je to tady tato překrásná zátoka s tou obří dírou ve skále. Lidi už tady skáčou a všechno možný, koupou se, já už se nemůžu dočkat, až půjdu za něma, bohužel nemám boty do vody, tak uvidíme, jestli to zvládneme. Pojďme. A příjezdu na Korakonisi vede sem asfaltová cesta, tady můžete nechat auto, je tady relativně dost parkovacích míst. Pokud máte SUVčko, čtyřkolku, anebo si prostě jenom věříte, tak tadyhle vede ještě prašná cesta, kam se dalších asi 5 nebo 6 aut nebo vozidel prostě vejde.
Horakony si rozhodně doporučuju, za mě nejlepší pláž, určitě vyražte, stojí za to. Dá se tam skákat do vody, dá se tam šnorchlovat a ta voda tam tak krásně nadnáší a je prostě úžasná. Vyzkoušejte to. Vás chtěli vzít na jedno takové special místo, je to zátoka, respektive přístav, respektive pláž, jmenuje se to Porto Vromi, učou tady lodě a odsud vyjíždí lodě na tu nejznámější pláž na Vajo, kde je ta zřícenina té lodi, je to odsud nejblíž. Bohužel dneska jsou velké vlny, takže lodičky se tady půjčit nedají a tím, že jsou ty velké vlny a hodně fouká, tak i ta jízda na té obří lodi by prostě nebyla fajn, tak my jsme se rozhodli, že tam dneska nepůjdem. Nicméně tady jsme se chtěli podívat, máme nějaký pěkný záběry z dronu, možná se tady vykoupem, pojedeme na další místo. Kolik stojí půjčení lodi vám asi neřekneme, protože tady dneska prostě vůbec nikdo není. Když nejsou podmínky, nikdo nepřijde, nikdo nemaká. Všecko. Protože jsme se sem nedostali lodí, tak jsme se na Vajo vydali autem. Nicméně není to úplně takovýto opuštěný místo, který byste chtěli vyhledávat. Stojí se tady hodinu fronta a je to tady celý opáskovaný a je jenom jedno místo, z kterého si můžete kouknout, že tady asi před 14 dnama bylo zemětřesení, celý se jim tady trochu posunulo, tak jste s tím jako zavírané. A jak můžete vidět, je tady fakt spousta motorek, aut, jezdí se autobusy a v té frontě se stojí kolem hodiny. Další atrakcí, kterou jsme navštívili, je stavbička. Je to tenhle kostelík Panagias Kopos. Najdete ho tady, podle mapky. My jsme viděli spoustu aut osobních, které tady jeli. Nicméně ten kopec je docela strmý a my jsme nechali auto úplně u hlavní cesty. A trasa sem vedla asi 3,5 km a trvala nám něco přes hodinku. Je to relativně fyzicky náročný, ale rozhodně to stojí za to. Nabízí tady krásný výhledy do celého okolí a pěknou atmosféru tohohle místa, který je jedinečný. Co je super, 200 metrů odsud je taková kavárna, kantýna, kde mají jídlo, pití, nanuky. A když budete mít štěstí jako my, tak pán z té kantýny má klíče a pravidelně to tady otvírá, takže můžete se podívat i dovnitř. Na jihu ostrova byste rozhodně neměli minout kapli Agios Nikolaos, která je z obou stran omývána mořem. Dostanete se sem úplně v pohodě autem, je tady obrovské parkoviště a je tady krásná písečná pláž, pokud byste se pak chtěli vykoupat. Pokud ne tady,
asi 5 minut odsud je ta známá Banana Beach. Rozhodně navštívte. Bohužel, my jsme neměli štěstí, kaplička je zrovna teď zavřená, ale třeba to vyjde vám. Co je zajímavé na té pláži u Agios Nikolaos, učují tady nejrůznější ty věcičky na vodní sporty, banány a podobně, ale je tady to pohyblivý molo, takže když jsou vlny, tak to molo se hýbe s ním. To je docela zábava, určitě to zkuste. Další stavbička, kterou byste tady na Zakynthose měli nebo mohli navštívit, je tato pozorovatelna. Na internetu jsme nenašli, z jakého je vlastně období. Jsou různý zvěsti o tom, že by mohla být z druhé světové války, že to bylo něco jako u nás ropík, anebo že to možná byla hvězdárna, netušíme, podle mě z druhé světové války nebude, protože je celá kamenná a vypadá, že je daleko starší. Ať už to tak bylo nebo ne, pozorovatelna je to skvělá a svůj účel plní výtečně. Máte tady přehled o celém tom panorámatu toho pobřeží a pokud měla plnit nějaký vojenský účely, tak to rozhodně plnila skvěle. Dostanete se sem po asfaltové cestě, přestože občas vypadá, že nikam nevede, nechte se zmást, naštěstí sem dojedete i osobním autem. A pokud byste chtěli pokračovat dolů k moři, tak tam už vede kamenná cesta, tam už se dostanete asi jenom se čtyřkolkou. Pokud rádi šnorchlujete, stejně jako já, tak tahle pláž bude přesně to, co hledáte. Nevím, jak se jmenuje, ale tady máte mapičku. Zuzá si to bohužel neužila, protože písečního tady není moc. Dá se tady krásně obejít na plážičku, abyste nemuseli lézt po těch skalách. Spousta lidí tady skáče, je tady pár zátok, jsou tady dvě jeskyně, které můžete prozkoumat. Je tady docela dost malých rybiček. Takže tady je docela zábava pro všechny a moje rádi šnorchlování. Co je blbý, není tady moc místa k sezení a k ležení. Musíte si tady najít na těch plošinách nějaký místečko a není to tady asi na moc dlouho, není to vyloženě pohodlný. Ale na vykoupání dobrý. A my jedeme dál. Jestli hledáte nejvíc majestátní místo na Zakynthosu, tak je to Plakaki, což je tahle skála trčící z vody, kterou vidíte za mnou. Rozhodně zastavte, protože pokud hledáte místo, kde si jdete Zakynthosu, uděláte tapetu na svůj mobil, je to tady. Další turistický must visit, must see, to je to, co musíte navštívit a vidět, přestože je to takový jako, není tady vlastně nic moc zajímavého, je ostrůvek Cameo. Ten ostrůvek, na něho se dostanete po dřevěným mostečku, který ho spojuje s pevninou. Vstup na něho je 5 euro a jako bonus, jako dárek, dostanete klíčenku s vaší fotkou při odchodu.
Celý ten ostrov si můžete pronajmout na svatbu, takže občas se může stát, že vás sem nepustí, protože tady zrovna bude nějaká svatba probíhat. A co jsme se dozvěděli, dá se tady občas vidět nějaký želvy, protože v přístavu, který je tady kousek, je jedna ochočená a nějaký pány tady krmí. Třeba budete mít štěstí. Co je důležité říct, je tady spousta míst k sezení a stolečků a tedy, ale nefunguje tady žádný bufet, takže pokud tady plánujete být díl, tak si to pití nebo nějaké občerstvení přineste sebou, protože tady se nedá vůbec nic koupit, tak ať nemáte žízeň nebo plat. Jedno z posledních míst, který tady na ostrově navštívíme, je ostrov Maratonisi. Na ten si můžete dostat buď tak, že si půjčíte soukromou loď, jako je tam ta malá, ta vás vyjde relativně draho. Půjčují to většinou na celý den a vyjde to na 200 euro, plus ještě musíte zaplatit benzín. Teď jsme navíc mimo sezónu, takže je možné, že v sezóně to bude dokonce ještě víc. A druhá možnost, jak se sem dostat, je využít nějakou z cestovek nebo z nějakých agentur, které zprostředkují velkou loď, která vás sem dostane. My jsme přijeli Amletou, která je za tím stánkem, a na jednu osobu vychází ten výlet od 25 do třeba 50 euro podle toho, co všechno je zahrnuto. Většinou ty lodi jezdí ještě na Kerry Caves a jezdí hledat želvy, takzvaný turtle spotting, kdy spousta těch lodí jezdí dookola a snaží se nějakou tu želvu zahlídnout v vodě. Tohle jsme podstoupili i my, tu želvu jsme viděli asi na 3 sekundy, její hlavu, takže jestli sem jedete kvůli tomu, určitě to jako není to, co byste měli vyhledávat. Jestli vám jde ostrov, doporučujeme. Co jsme ještě zapomněli zmínit, ostrov Zakynthos je vyhledávaný želvama Careta Careta a jeho okolí, nejenom ten ostrov. Je tady totiž vhodný podnebí pro to a spousta těch želv se tady narodila, tím pádem se sem vracejí, aby sem nakladli vajíčka a měli zase další miminka. Jak vidíte tady tuhle klícku, tam byly nalezeny nějaký vajíčka, takže nějaký želvičky se tady odsaď za chvíli narodí, no, za chvíli asi ne za 5 minut. Vláda se snaží samozřejmě najít nějaký balanc mezi tím, kdy toho turismu je moc nebo málo, aby ta příroda tady netrpěla. Je tady několik pláží, kde takovýhle klícky najdete. Já vám sem dám nějaký popisky, nebude z nich video, protože si myslím, že příroda by se měla ochraňovat a naopak plážím jako je tadle dám co nejnižší hodnocení, protože chci, aby se sem lidi nejezdili a aby ta příroda netrpěla. Jestli chcete udělat tak samo, můžete. Kolik to tak nevypadá, dneska je chladněji než jiný dny a to je ideální příležitost na to navštívit město Zakynthos. Tomu dominuje tohle náměstíčko, kterému se říká Solomon Square, a za mnou můžete vidět ještě kostel svatého Mikuláše, který je volně přístupný a můžete ho navštívit.
zajímavou věcí, kterou tady ve městě Zakynthos najdete, je kostel Agios Dionysos, to je ten hnědý za mnou. A najdete ho jednoduše, podle té věžičky, která stojí hned vedle. Do kostela se samozřejmě můžete jít podívat. Kousek od města Zakynthos najdete ještě tenhle kopeček, který se jmenuje Strany Hill. A údajně je to místo, kde Dionysos Solomos byl inspirován k tomu, aby napsal řeckou národní hymnu. A ještě jedna taková zajímavost, je tady takový amfiteátr, když si stoupnete na vyznačené místo, něco řeknete, tak uslyšíte skvělou ozvěnu a akustik toho místa, jak je to celý zaoblený. Rozhodně to vyzkoušejte, to zábava. Začíná to být nebezpečný. Úvod k poslední aktivitě ze záhadných důvodů zmizel, proto jsme ho museli namluvit znovu doma. Podle indicí jste ale určitě pochopili, že nás čeká výlet na kajaku. Čeká nás téměř 4-hodinová plavba vstříc dobrodružství na širém moři. Naším průvodcem je Kostas a jeho agenturu Adventure Zone jsme našli na TripAdvisoru díky skvělému hodnocení. Kostas nás dál sem, byli jsme vlastně zhruba 2 hodiny po moři. Navštívili jsme několik jeskyní, kterých jsme neviděli nic kromě netopíru, protože tam byla děsná tma. A teď jsme připili sem na plážičku, kde máme 45 minut přestávku, na nějakou svačinu, na pití, na vykoupání. A taky vám Kostas může půjčit i šnorchovací masku, někteří se tam koupou kolem těch velkých skal. Takže z našich výletů po Zakynthosu opravdu všechno. Samozřejmě, pokud se na výlet vydávat nechcete, nemusíte, místa u bazénu je ještě dost. Pokud jste dokoukali až sem, doufám, že se vám video líbilo a podpoříte ho palcem nahoru. Můžete dát samozřejmě i odběr na tlačítku pod videem. Pokud se chcete kouknout na video z Rodosu, najdete ho tady a náš poslední výlet najdete tady. Těším se na vás příště. Ahoj!